Ayahuasca je jemná rostlina. Ukáže ti, co chceš vidět. A to, co se chceš naučit, tě naučí. Cítím se silný, spokojený a cítím obdiv a respekt k přírodě, k rostlinám a hlavně k rostlině, která se jmenuje ayahuasca. S touto rostlinou pracujeme a dáváme ji pít mnoha lidem. Ti pak díky ní dostanou odpověď na cokoliv, co chtějí vědět. Ayahuasca mi odpoví na vše, co chci vědět. Je dobrá k léčení, k očistě. Je dobrá na všechno. Je dobrá k poznání. Ayahuasca má ducha a její název pochází z kečuanštiny. Aya znamená mrtvý, vaska znamená liána, tedy liána mrtvých. Protože když ji člověk vypije, dostane se do prostoru mezi životem a smrtí. Je to rostlina přímo od Boha a probudí v tobě různé duchovní síly a schopnosti. Ayahuasca ti pomůže k napojení a k dosažení duchovních úrovní, které nás spojí se světem nahoře, dole a taky s tou silou tady uvnitř. Aya znamená duše a vaska znamená pozvednutí toho, co upadlo. Znamená to, že běžně duše člověka žije ve zlém snu nemoci a ayahuasca tuto duši vynáší nahoru, pryč z této noční můry. Pozvedá celé tělo, kosti, všechno, co trpí touto snovou představou. To vše v ayahuasce pochopíš. A pak jsi připravený pracovat, jsi připravený na cokoliv. Kamkoliv půjdeš, jsi pod ochranou. Můžeš být, kde chceš a dělat, co chceš, a jsi sám sebou. Ven a esta floresta amazónica. Jdi do amazonského pralesa a potkáš tam život a duše všech těchto rostlin, které v nás, ve všech, kdo sem přijdou, zažehnou nový život, které nás změní. Dá nám to nový náhled na svět, naplněný boží láskou a posvátnou vírou, která může spojit dohromady celý tento svět. Hacia Dios y con la fe sagrada que nos une a todo el mundo. Dá se říci, že hranice lidské mysli je při požití ayahuasky nevyhnutně atakovaná otázkami spirituality, smyslu života, smyslu rituálů,
otázkou, kde se bere její energie, co to je za energii a jak se s ní zachází. Dochází tu k jasné kolizi s tradičním modelem západní vědy. A jsou lidé, kteří tomu odolávají a nechtějí, aby se vytratil a byl zamítnut. A potom jsou lidé, kteří chápou, že tady jde o výjimečnou příležitost pro změnu paradigmatu, pro opuštění zastaralých, ale stále dominujících newtonovských a euklidovských konceptů a pro nové vidění Einsteinovy teorie relativity a následný posun do oblasti volného vědomí. Jsem lékař francouzské školy a žiju zde v Peru už 30 let. Když jsem sem přišel v rámci organizace Lékaři bez hranic, pracoval jsem v prostředí horské peruánské Amazonie. A měl jsem možnost pozorovat, že tu existuje velmi silná tradiční medicína, která je velice aktivní a účinná jak ohledně fyzického, tak i duševního zdraví. Protože jsem v té době neměl k dispozici dostatečné vybavení, musel jsem sám požádat o pomoc speciálně znalé osoby v oblasti přírodní medicíny, takzvané curanderos, léčitele, a parteros, porodník. A musel jsem připustit, že jejich zákroky byly neuvěřitelně efektivní bez toho, že bych dokázal chápat na základě svého západoevropského zázemí, odkud čerpali svou odbornost, své precizní poznání, protože ovšem mluvili velice metaforicky nebo symbolicky. Na základě této své tříleté zkušenosti v horách jsem se rozhodl tuto tradiční medicínu prozkoumat. A tak jsem navázal kontakt s mnohými léčiteli. Ti mi vyprávěli o ayahuasce, tehdy jsem ji neznal. Říkali mi i o dalších rostlinách a o tom, že všechno, co vědí, je naučili samotné tyto rostliny. Pro mě, člověka ze západu, to byla dost překvapující skutečnost. Jak může nějaká rostlina učit člověka? Ayahuasca je mistrovská rostlina, protože ten, kdo ji užívá, se spojí s výjimečnými duchy této rostliny. A tito duchovému prostřednictvím ayahuasky předají znalosti o dalších medicinálních rostlinách. To je velká moc duchů ayahuasky. Pokud si ve změněném stavu vědomí, přijdou vize a ty si dobře soustředěný, duchové ti dovolí, aby se zachytil další léčivé rostliny. Výrobě léků pro lidi, co sem přijdou, za námi, šamany. A tak jsem se jich zeptal, zda i já bych mohl získat takové poznání, zda by rostliny mohly hovořit i se mnou, i když jsem člověk ze západu. Řekli mi, že ano, ale že to bude vyžadovat určité zkušenosti a dovednosti a určitou duchovní úroveň. Tato záležitost vyžaduje i dodržování určité diety, správnou výživu, sexuální abstinenci, izolaci v pralese a podobně. Ayahuasku pak lze připravovat různými způsoby tak, aby vyléčila rakovinu a jiné i nám neznámé nemoci. Vždy je zapotřebí, aby pacient přišel s vírou a s upřímným srdcem. Pak ho můžeme uzdravit. Como las aromas de todas las plantas y las aromas de todas las flores de las hierbas medicinales. Yo te limpio todo tu cuerpo. Y
A tehdy jsem se poprvé osobně setkal s ayahuaskou před 24 lety. A byl to pro mě tak silný zážitek, že za tu jednu noc jsem pochopil víc než za 15 let psychoanalýzy. Byl to nevýslovně přesvědčivý zážitek vhledu. Díky němu jsem dokázal prakticky vnímat, jak se vytváří aktuální realita. Připadalo mi to jako spojení s univerzálním poznáním. Bylo to ale i lékařsky praktické, neuvěřitelné a výjimečné. Bylo to něco, co západní mysl může připustit jen velmi těžko. Každý z nás si v těle vytváří ayahuasku vnitřní sekrecí, jakousi vnitřní ayahuasku máme přímo v sobě. Ayahuaska tedy není nějaký vnější element, který vstupuje do těla. Jen jsme časem zapomněli techniky a způsoby, které stimulují přirozenou sekreci ayahuasky, která se vyručuje v epifýze. A proto jsme nyní nuceni ayahuasku pít, abychom probudili funkce, které přirozeně máme. Ayahuaska je tedy něco nanejvýš přirozeného. Není cizí naší fyziologii. Dnešní člověk však dokáže zaktivizovat přirozené uvolňování vnitřní ayahuasky jen v extrémních situacích, například v situaci ohrožení života, v momentě blízko smrti, anebo když zažívá něco dramaticky silného na emoční úrovni. Jen tehdy se člověk dostává do stavu rozšířeného vnímání. Má vize, vidí celou linii svého života v jedné sekundě a zažívá všechno to, co umožňuje rozšíření běžného vědomí. Ampliación de la conciencia ordinaria. Známe sílu a moc ayahuasky, která ti pomůže pochopit nejen tvou současnost, ale umožní ti i spojení s dalšími světy. Otevírá ti tak velké napojení. Všechny rostliny jsou učitelé, ale ayahuaska je jako jejich matka, protože ti umožňuje pochopit ostatní rostliny. Proto ji říkáme mistrovská rostlina. Porque apertura las condiciones para que las demás plantas ingresen. Por eso es conocida como la planta maestra. Como también apertura. Ayahuasca otevírá lidi takovým způsobem, aby mohli navazovat spojení s jinými bytostmi, s anděly nebo vnitřními průvodci. Con los seres sobrenaturales, con los ángeles, con los guías. Díky těmto vizím a ayahuaskovým učebním lekcím jsem se velice rychle dostával do kontaktu s určitými bytostmi Amazonie, které se mi v těchto vizích ukázaly a představily jako strážci pralesa. Zeptali se mě, proč jsem pil ayahuasku a co vlastně chci. A já jsem řekl, že se chci naučit pracovat s touto medicínou. A oni mě zkoušeli, stejně jako nějaký profesor, který zkouší studenta. A nakonec mi řekli, že souhlasí a mám dovoleno se učit, ale s podmínkou, že výměnou za toto učení budu pomáhat lidem, kteří mají problémy s drogami, lidem se závislostí. A tak se zrodilo toto centrum Takivasi, spojující přístup tradiční a západní medicíny. Je primárně zaměřené na vypracování metodiky léčby pacientů, kteří mají problémy s drogami nebo alkoholem. Kombiny el conocimiento de la medicina tradicional y el conocimiento occidental.